Jihlava, krajské město Vysočiny, patřila na konci října již tradičně dokumentárnímu filmu. Mezinárodní festival dokumentárních filmů je věnovaný autorskému dokumentu, tedy dokumentům, ve kterých je patrný umělecký zásah osobnosti režiséra. Někdy na úkor objektivity. O to více filmy vzbuzují potřebu o jejich tématu diskutovat. Jihlavský festival je největším svého druhu ve střední a východní Evropě. A jeho význam roste nejenom jako středisko uvádění filmu, ale i prostoru, kde nové dokumenty a projekty vznikají. Části určené filmovým profesionálům zprostředkovávají kontakty mezi režiséry, producenty z několika zemí. Přitom vznikl ze zájmu a nadšení studentů gymnázia před 15 lety. V letošním roce tedy oslavil malé jubileum. Ředitel festivalu je Marek Hovorka, jeden z zakladatelů. 15 let, to už jsou dětské nemoci pryč, na to jsme se tady vždycky ptali. Toto už je puberta, jak vypadá akné tohoto festivalu? Tak puberta má názor, ví co chce a někdy chce víc, než zvládne zabalit. Slavnostní zahájení se neslo příznačně v duchu Titaniku. I přes finanční obtíže, se kterými se festival letos potýkal, se mu podařilo udržet vysoký standard. Dámy a pánové, dobrý večer. Vítejte na palubě, a to ne nějaké kocátky, ale přímo za oceánského parníku, protože toto je... Zde se o filmech diskutovalo s autory, režiséry a dalšími členy štábu, kteří byli přítomní projekci. Festival je v první řadě místem setkání. Diváků s tvůrci, prostorem k debatě a konfrontaci různých názorů či pohledů. Otázka byla, jestli si neděláte legraci z těch lidí, které si vybrali. Myslím si, že se z nich vůbec nedělám legraci. Místem setkání filmových profesionálů. Představení projektů, burzy námětů, nabídky, finanční spolupráce. Náměty se vybírali, kupovali a prodávali. Industry sekce letos nabídla i novinku. Inspirační fórum přivezlo do Jihlavy zajímavé osobnosti z různých oblastí mimo film, aby inspirovali přítomné tvůrce k námětu pro nový. Jedním z nich byla ruská avantgardní skupina performerů Vojna. And Alex Plucer Sarno. I místem setkávání dokumentaristů s novináři. Martin Mareček, dávající rozhovor České televizi, zvítězil se svým filmem ve třech kategoriích. Přítomní byli takřka všichni významní čeští režiséři dokumentárních filmů. Přijela i významná osobnost jiné linie českého dokumentu, pedagog FAMU a inspirátor mladé generace tvůrců, Karel Vachik. Uvedl premiéru svého filmu Tmář a jeho rod. Magie je strašnej sajraj. Jo, a dokud my nepochopíme fyzikální podstatu tohoto světa, protože se toho děsím, jo, tak jsme udělali takovejhle film. Pila se káva. Což bylo potřeba, protože k vidění bylo přes 200 snímků, z nichž přes 50 mělo v Jihlavě světovou premiéru. Vystavovaly se plakáty festivalu ze všech koutů světa. I ty z předchozích ročníků Jihlavského festivalu, na nich se podepsala ruka grafika Juraje Horváta. Výstavní prostory patřily i videoartu, umění na pomezí obrazu a filmu s názvem Laboratorium. A tančilo se. Dlouho do noci, protože první ranní projekce začínaly až v 10 hodin. Kakarinu si
a hrálo se divadlo. Improvizační standard. Předávaly se ceny ve čtyřech kategoriích. České, evropské, světové a experimentální. Za přínos kinematografii. A další také za nejkrásnější plakát. Festival vyzval k propuštění Jafara Panahiho, iránského režiséra odsouzeného za podporu opozice ve své zemi. K vidění byly i pomezní žánry. Televizní reality show, dokumenty kombinované s fikcí. Letos poprvé se dokumenty i poslouchaly. Na přilídce rozhlasových dokumentů. Stačilo jen přijet, sledovat bílou čáru a jen vybírat a chodit a nahoru a dolů a nahoru a dolů. A sály se plně. Filmy se nesledoval jen v kinech, ale i v obývacích pokojích jihlaváků, které svoje byty k promítání na jeden večer propůjčili. Ačkoliv promítací místa byla oděna do jednotného vizuálního hávu, zahalena do sítí, o filmu se debatovalo bez obavy. Dny odsunu byl další z festivalových bloků. Téma odsunu německých obyvatel z území Čech po skončení druhé světové války je stále předmětem diskuzí. Či naopak materiálem teprve objevovaný. Alespoň soudě podle audiovizuální reflexe posledních let. Hraný film Habermanův mlýn. Cena pro reportáž Zabíjení po Česku. České televize v loňském roce od Davida Vondráčky vyhrála cenu právě na MFDF. Letos to byla cena Karla Havlíčka Borovského pro novináře Miroslava Mareše, který otevřel kauzu Budínka. I ten byl k diskuzi v hlavě přítomen. Společnost by měla vést diskuzi o tom, jak je vůbec možné, že neznáme události poloviny 20. století. A jejich zavazadla. Těch zavazadel, jak vidíte, není málo. Ale všechno se vejdou do prostředí. Raritní ukázky dobových zpravodajských týdeníků s manipulativními informacemi navodily atmosféru k diskuzi s přítomnými odborníky z řad historiků. K tomu, jak je těžké, případně není těžké už dneska o tom mluvit, jakoby tady v hlavě. Myslet filmem.